Chystá se jízda králů, skoronská slavnost na naší pouť v neděli 9. září, kdy ve 13 hodin za zvuku živých fanfár vyjedou vyvolávači s praporečníkem k muzeu pro povolení, aby mohli ve 145 barákách krále honiti a dary pro něho vybrati. Tak jak se to volá ve vstupním volání hýlom hálom horní dolní domácí i přespolní. Tady chystáme krála, tetička Rybova Marie, narozená roku 1932, která krála vždycky družiju. Si chystají, jak to bude vypadat, dnes to dělají na nečisto. Pomáhá jim to ještě Mařenka Šindralova, dělávají krála vždycky spolem. Tak teď zkoušáme, jak to bude pasovat, protože Šimonek měl takový krátký vlasy. Tak Šimonku, kdy jsi ty vlasy nechal narůst, kdy se stříhal naposledy? Naposledy v květnu, na začátku května. Mhm. Protože tetička přikázali nestříhat, nechat narůst vlasy, ano. Tak aby to pasovalo. Ano, tak že má pěkně dlouhý. Tetička teď chystají družení, tak oni ti Leničko povykládají. Ano, povykládejte mě, tetičko. No. Co která je část, jak se to jmenuje? Musíme vzít první, co vezmu do ruky, je koudel. Ano. A to je, aby to ty vlasy pěkně udrželo. Mm-hmm. Musí být vlasy delší, spojím jich do velkého copu, mm-hmm. zatočím, potom tam nasadím. Berešek se to jmenuje, mm-hmm. taková ozdoba. Ano. A pantlík, který to bude držet. Ano. Nakonec dám mašle. Nakonec dáme mašle, to potom vypadá jinak, až to všechno drží pohromadě, to musí být úplně zešitý všechno. To jste mě ještě říkala, že toto družení je staré, typické skoronské. To je typický skoronský, to dělali tetička Lévková, ano. která jako to dělávali všechno. Ano. Všechno, co bylo ve skoronci, všechno byla jejich práce tetičky. To teďka dáváte co? A teď to jsem je... dala věnec a teď dávám kopeček. Kopeček. To je nakonec kopeček. Ano, to vypadá jako korunka. Ano, to je jako korunka. To vždycky, když to maluju, kopeček. Tak mi to připomíná ano. korunku. Mhm. Takže kopeček. A musíme to hodně všechno pozešívat, aby mi to drželo. Ano. A bude to načisto i takže na tu hlavu se to nakonec našije, přišije. Tady se to musí všechno mhm. přišít. Mhm. Tetička, povykládejte, kdo vás to naučil, to družení? Tetička Lévková. Mm-hmm. Já jsem si říkala, děcka mě dorůstly vnučky a měli tančit na ples. Já jsem říkala, ale kdo jich bude? Tetička Lévková. Ta jich měli 8 a tak já jsem si říkala, já se půjdu podívat. Já jsem šla do zarostnici svoje dvě a udělali jsme to. Jenomže problém, neměli vlasy, ta jedna kolta, jsme byli. Tetička říkala, celou noc se nespadá, jak na ten plesi to dopadne. Tetička to nespadne. A dobře to dopadlo. Ano. Potom už děvčata museli mývat delší vlasy. Já jsem tam ještě šla jednu. A potom už jsem to zkusila na půl, když jsem začala sama. Dcerka mi pomáhala, tak jsem se to naučila. Dělávali jsme i 8 na půl. O 4 jsme stali, aby jsme to do těch 8 zvládli, než se budu oblíkat. No, ale byla to radost, každý byl jiný, každá hlava byla jiná, na každé hlavě to jinak sedělo, ano. ale všechno jsme museli pěkně přizpůsobit. Byla jsem šťastná, že to tak bylo, že to dopadlo dobře v ten kostel, to jsem vždycky měla strach, aby něco se nestalo. Tetička jsou jedna z těch žen obětavých, který se vlastně už ani dneska nerodí a který jsou z té staré generace, která ctila určitý řád a uznávala zvyky ano. a tradice. A tetička Lévková byly ročník 1919, příští rok to bude 100 let, co se narodili. Ano. Ta pro skoronskou kulturu udělali skutečně mnoho a mnoho práce, takovej tej, která se nevidí. Ano. Protože tady ty družení, ty zhotovili několik a co museli toho pozašívat? Tetička ti ukážu, jak to tady vypadá, jak se tomu říká. To je berešek a to je dělaný z ramínka. To je mašlička a ramínko a to naskládali. A teď podívejte se, co tady je našitýho, ty zrníček. To je nádhera. No to byly, to je detailu.
To je úplně všecko, to muselo být. Ano. A to je několik, někdo to má ještě větší, takový lepší, jako ještě udělaný. A každý inačí, ale ano. To bylo teda... Já jsem se divila, už byli stará, už ani říkala, nemůžu Maří udržet tu jehlu a ještě dělali. A to jste mi řekla, z kterého je to roku? 1900... To je 1995, to dělali ještě tetička Levkova tehdy. Ano. Ale jak říkali tetička, už ani jehlu nemohli udržet, ale pořád říkali, já to musím ještě udělat na památku, aby něco po mně zbylo. Oni kromě drůžení taky samozřejmě rejdívali, široký košule žehlili. To, když byla ta jízda králů, tak oni taky toho měli strašně moc. S koruňákom, dechovce, když chodívali v širokých košulách, tak jich žehlili. Tetička byly taky velice obětavá a hlavně, jak se říkávalo, že oni to dělávali vlastně za pámbu, za plať a vždycky, když jim děvčata třeba chtěli něco platit za to družení nebo za rejdení, tak oni vždycky říkávali, no já nic nemůžu přijat, děvčata, já jsem dostala od Pána Boha ten dar a já ten dar jenom uplatňuju. Ano. To je krásné. Takže já to já jsem ani četla v knížce tvého bratra Josefa Holcmana. Nádherný příběh, tak ano. Silný a dojemný. Brečela jsem u něho. Ja? Ano, tetička Levkova byli právě kamarádka a i mojej maminky, tak jak tetička Rybova. Oni se tady hodně scházívali, tak vykládali o těch starých časech. A pro mě to bylo obrovský potěšení vždycky, protože já jsem si odnesla strašně moc do života. A potom, když jsme začali jezdit s krůžkem, tak tetička Rybová jako pamětnice starých časů začali s náma jezdit a můžu ti Leni říct, že všady, kde jsme dojeli, tak ty lidi obšťastnili a obdarovali, protože tetička jsou bezprostřední, to ano, vidíš sama. Ano. A oni prostě ví, o čem je řeč a oni to říkají skutečně tak, jak to je z lásku. Ano, od srdce. Ano, a od srdce. A všady tak mluvili, kdy jsme jezdívali. A ještě taky nám, ano, to jsem chtěla taky říct, a nám zpívali. Oni se prostě ničeho nebáli, děcka naučili písničky, byly zájezdy s něma opravdu velice dobrý. Já jsem říkala, škoda, že oni a ta tetička Klajbová, Hingová už mají jako roky a nemůžu s náma jezdit. Tetička Klajbová slavili loni 80 v listopadě, ta proskoronský krůžek, téměř čtvrtstoletí taky odvedli moc za moc práce, jezdívali děcka oblíkat do krojů. Děcka, vzpomínáme tetičku Klajbovu, co? Vždycky říkáme, když je Anny a když mají narozeniny, tak tam vždycky jdeme a ze zájezdu jim nesme pozdravení, posíláme jim pohledy, protože jsme jim měli opravdu velice moc rádi. A tetička Hinkova, která s náma taky jezdívali 22 roku, tak ta jsou dneska nejstarší občanka z Koronic. Aha. A ta nám zase ty kroje do kružku přešívají. Oni říkají, vždycky když šiju, to žiju. A ve 94 rokách je to obrovský taky vypětí samozřejmě, ale dělají to opravdu rádi. To je krása. A já bych se ještě tetičky teda zeptala, když družili krála vždycky, tak, nebo ty děvčata, určitě měli velikou radost a jestli jste tak ale teď přemýšleli, kdo vás v tom bude následovat. To nevím. No. Naša to umí, ale... Majka to umí. Dcera. Dcerka, já jsem mi říkala, když já nebudu a dojde nebo za tebou, tak neváhej a vem si někdo, pomohl ti to podržet. Z těch lidí, co teda dojdu a můžeš to udělat, nikdo nebude. Ale my věříme, že s tetičkou ještě oslavíme i tu devadesátku jejich. Oni jsou čupr, pořád mají ten elán a těší se na tu jízdu králu. Tam u nich vždycky byla hojnost, vína, veliká štědrost, ještě když žili strýček Rybuj, tak tam se vždycky moc hostilo. A tak se bude u nich aj vyvolávat v tomto duchu. A já jsem Filipovi Fojtíkovi výběrčímu složila takový verš, který tam vyvolá na tetičku, protože oni nás vždycky obdarovali obrovskýma darama, vždycky volávali jenom dojdite. Tak tetička jsou celá šťastná, že jsme k ním dnes dojeli. Upékli nám kačenu, můžeme dojít k večeři. A tetička by jistě řekli, ale dojdíte všichni, my to nějak uděláme.
A jináč verše k barákom, ten 145 skládal můj bratr. Ano. Jsem mu dávala vlastně podklady, kdy jsem mu psala, kdo v kterých barákách žije, jaký třeba mají jubileum, nebo co se tam děje, co se tam stalo, jestli měli svajbu, nebo jestli měli zlatou svajbu, diamantovou, taky jsme tady toho měli. No a takže vyvolávači budu vyvolávat u každého domu a výběrči budu děkovat, a tak některým jsem ještě připisovala. U tetičky Rybové jsme to museli udělat, protože oni se z té jízdy králu opravdu těší. A jak říkali, bude nás doma 30 nebo 40, Leničko. Takovou no to je nádhera. Slávu velikou. Se sjedete. Sejdete všichni. Když vám ještě řeknu, že když jdu družit toho krála, že to nikdo nepochopí, jaká tam je atmosféra v tom domě. Klid. Ani myška by se nevyšla. Klid, že si čekají. To prožívají jako velkou událost. Posledně, když jsem družila Radana, měli tam příbuzný, to oni úplně žasli nad všetkým. A všechny je to v tom baráku, takový je to čest. Je to čest, ano. Je to velice taková. Kašimo, neprožíváte to tak doma už teď? Cítíš nějakou takovou změnu atmosféry, jak se to blíží, čím dál víc? Šimonek jezdí hlavně na koně. Na Valmonta, na jízdy, jinak na to se těší a chválili ho, říkali, že je šikovný. Velice šikovný, že se nebojí a že je super. Vidět, že to dělat chce. Ano. Ten král je o tom, že ten kluk to musí chtět dělat a ne, že to chcou rodiče nebo prarodiče. Ano. To musí vždycky, ano, to musí vždycky chtět ten kluk. Jasné, je to tak. A Šimonku, jak to ale vydržíš? Když ti dáme tu růžu na ten cucku, to bude horší, co? No, tak co? To jsem se taky chtěla zeptat. Už bys měla ten cucek dávat a chodit s tým 4 hodiny, aby zvěděli, jak to bude chutná. Oni to mají na dudlíku, jo? Ano, má Zuzka doma nějaký ještě? No, jasně ne. Budeš si muset koupit. A budeš to muset zkusit. No, budu muset. Šimona, kolik máš sourozenců? Jednu sestru. Jednu sestru, mladší sestru, jo. A že jdeš do školy 4. září, to už bude 4 hodinovka, budeš mít 4 hodiny po sobě, no. Tak si to zkusíš dát a budeš vidět, jak to budeš bude dělat. Krásné. Ještě mě, Maruško, řekni, co je tady toto. To jsou mašle nachystané. Ano, to máme nachystané mašle, které se budou vázat a ty mašle se dávají na koně. 5 se jich dává různých barev. 2 se dávají tady na každou stranu, ušám, jedna se dává do ocasu a 2 se dávají na turecký šátek, potom jde jedna ještě do srdcete. Ano. Dělali převážnou část děvčata Lungovi, Šárka a Eliška. A teď já bych je... Můžete možná dělat? Podívej se. Ano, můžete. Podívej se na to, jak oni dělali krásně. No. To je taky... To je stará mašle, jak se dělávali spíš. No, Eliška a Šárka Lungovi. A dělali to, představ si, že si vzali nůžky, tak jsme to vymysleli a nůžkama se to dělalo. Eliška udělala za 2,5 hodiny 20 mašlí. Teda. No, velice šikovný a mají krásný. Potom nádherné. Dělala ještě... No, jak jedna. Ano, krásná. Mají moc pěkný. Má. Pak dělala Barča Lungova ještě a Michalka Ingrova, dělali to rukama, prstama. Mezi prstama, aha. A právě, že máme 2 druhy klepáků. Tento je takový poddajnější a ten už je takový horší, že takže tuší, ono to, že? To různě drží. To. Ale vidíš, že to je práce odvedená pečlivě. Je, to je krásná. No a tady ty krásná. Třásně, co se dělají, ano. Tak ty se vlastně dávají do hřivy na koně. Musí být co nejbarevnější. A takže od každé barvy děcka dávají jednu. Ano, je tam asi, já nevím, kolik tam 15 barev. A tady to svazují. Tady to svazují, Dáška jich tady Dáška to koriguje. Vždycky jich oholí, aby byly pěkně zarovnaný. Zastřihne. Šimonek, bývalý král, ten to zase věšá na žerč a potom to vážeme dohromady. Paráda. Krásné. Šimone, koukni na mě. Díky, čau. Teda už jich máte. Posledně byla jízda králu 2015 a Šimonek měl o takových 15 cm méně, myslím, ano. 15 kg, že Šimon? To snad ne, to nevěřím. Chlapeček a jel taky na Valmontovi, velice to prožíval. Jo, jo, to si vzpomínám. To si na něho vzpomínám dobře. Super. 4 koně ve dvoře, hoja, hoja, 4 koně ve dvoře, žádný sněma ne.
koníček. Hoja, hoja. Ože sněm syneček má zelený klobůček. Hoja, hoja, duša moja. Hoja, hoja, duša moja. Až to pole do ora, hoja, hoja. Až to pole do ora, na svou milu zavolal. Hoja, hoja, duša moja, hoja, hoja, duša moja. Tak děcka. Děkuju moc. Krásné, děkuju. Tady zase další várku. Já se jenom zeptám, která barva chybí. Tyrkysová není. No, tyrkysová si už není, víš. Počkej, musíme to nastříhat. Tyrkysová není. Sofínko, pozbírej to z té zemi, tam je, to není na zemi. To tady jsou, pozbírej. Ano, teď tam zpátky. Já bych nestala další, že není tady. Magdi, jak ti to jde? Pochopila jsi to rychle, jak se to skládá? Magdi. Asi jo, když to můžeš poskládat. Já tam dám ještě tady ten pot.